Gymnázium Otrokovice organizuje pro budoucí studenty přípravné kurzy. Ve Zlíně byly představeny novinky letošního filmového festivalu. A otrokovický hřbitov se rozšíří o další kolumbárium. Dobrý den. I v těchto mrazivých dnech jsme se zajímali o aktuální dění v našem regionu. A tak mám pro vás další čerstvé zprávy televize Otrokovice. Letos uplyne 120 let od narození legendárního obuvníka Jana Antonína Bati. Při této příležitosti se koná ve Zlíně, v Otrokovicích a dalších místech 11denní akce, připomínající jednoho z nejvýznamnějších podnikatelů naší země. Při příležitosti 120. výročí narození Jana Antonína Bati děláme ve Zlínském kraji aktivity 11 dnů s Baťou. Jsou to besedy, výstavy, křest knihy, odhalení pamětní desky Jana Antonína Bati ve Zlíně a vrcholem celých oslav je konference. Kdo všechno se z rodiny Baťovi zúčastní? Z rodiny Jana Antonína Bati se zúčastní nejstarší vnučka Dolores Baťa, nejmladší vnuk John Nash a dvě pravnučky Roberta, dcera Dolores a Mariana Bridge, která do Zlína přijíždí poprvé. Dnešní akce je zahajující tady v továrně. Co můžou návštěvníci očekávat? Dneska je beseda na téma Tehdy tu byla džungle. Promítneme film Brazilské stopy Jana Antonína Bati režisérky Dany Lipovské a potom budeme hovořit o vlastně výstavě, kterou bude mít vernisáž 1. března v Muzeu jihovýchodní Moravy. Je mezi veřejností zájem o tu akci? Ano, myslím, že to vidíte na obrázcích za mnou, že je tady plno a věříme, že bude plno i na dalších akcích a hlavně konferenci, kde budeme přenášet konferenci ve 32. budově z jednoho patra do dalších dvou pro veřejnost. Je to hodně náročné, protože nadační fond Jana Antonína Bati jakožto pořadatel není profesionální organizace jako nadace Tomáše Bati, která s námi spolupracuje a museli jsme všechno dělat od začátku, to znamená nejenom vymýšlet program, nejenom zvat hosty, ale i získat finanční prostředky, takže určitě to sebere spoustu práce celého štábu lidí. Poděkování patří samozřejmě všem partnerům, kteří nám finančně přispěli, všem partnerům, kteří nám pomohli organizačně a s aktivitami marketingovými a samozřejmě celému štábu, který 3/4 roku tu akci připravuje. Můžu vám říct, pro mě je to dojemná věc, je to krásné a já myslím, že český národ má právo vědět pravdu a tady se jedná o té pravdě. Gymnázium Otrokovice přichystalo pro zájemce o studium tradiční přípravné kurzy. Ty mají pomoci budoucím studentům lépe se přichystat na náročné, jednotné státní přijímací zkoušky. Má to dvojí cíl. Za prvé chceme ty žáky opravdu, aby nějakým způsobem viděli ty přijímačky, protože v této chvíli jsou zadávány centrálně a samozřejmě je to úplně něco jiného, což bývalo historicky. Za druhé víme, že základní školy jsou přetížené a nebudou mít dostatek času žáky chystat a za třetí, a to je relativně velmi důležité, mají možnost se s tím prostředím školy seznámit se s některými z těch kantorů a samozřejmě k té škole už v této chvíli budují nějaký vztah. Takže to jsou z mého pohledu velmi důležité důvody. Samozřejmě nám se to dlouhodobě ukazuje jako výhodné, protože ti žáci opravdu postupem času ztrácí ten stres. Já ukážu zrovna včera příklad, kdy přišli někteří primáni a byli velmi roztřeseni a až paní profesorka s nimi začala normálním způsobem komunikovat, tak zjistili, že jsme normální školou a že jsou to normální lidé a nemusí se jich tak bát. A v okamžiku, kdyby přišli v tomto stavu a v tomto rozpoložení na přijímací zkoušky, tak by to bylo velmi stresující a samozřejmě by to výrazně ovlivnilo ty výsledky. 58. ročník Mezinárodního filmového festivalu pro děti a mládež se nezadržitelně blíží. Letošní novinky, včetně grafického vizuálu, ukázali představitelé akce na úvodní tiskové konferenci v Kongresovém centru ve Zlíně.
Bude to rozděleno do 5 takových základních sekcí. Ta první sekce se jmenuje Filmy našeho dětství a bude sestavena takovým zvláštním způsobem, kdy chceme oslovit řadu herců československých, režisérů a dalších významných lidí, kteří se pohybují v tom filmovém biznisu, aby nám oni řekli, které byly filmy jejich dětství, které filmy české a slovenské samozřejmě je nějakým způsobem zasáhly a oslovili. A z těchto odpovědí potom bude sestavena vlastně tahle ta sekce. A zároveň bychom chtěli, aby tihle lidé se stali jakýmsi patrony těch jednotlivých filmů, aby k těm filmům sem přijeli, aby hovořili s diváky o tom, proč se to tak dělo. A připravujeme k tomu ještě řadu dalších doprovodných akcí, jako rozhovory, možná i velkoplošné fotografie a tak dále. Takže to je první sekce. Druhá bude věnována fenoménu české filmové hudby, protože si myslím, že filmová písnička, vůbec filmová hudba v dětských filmech je takovou velmi oblíbenou složkou a velmi oblíbenou senzací možná. Karel Svoboda v letošním roce by oslavil 80 let, všichni dobře známé písničky Jaroslava Uhlíře, Petra Zkoumala, Zdeňka Lišky, samozřejmě autorů, jako je třeba Vadim Petrov, Jaroslav Celba nebo nechci na někoho zapomenout. Takže tohle to bude sekce, která bude sestavena z filmů, kde se výrazně podepsala hudba těchto skladatelů. A samozřejmě k tomu připravujeme taky hezký doprovodný program, kdy každý den bude třeba ve Zlatém jablku vyhrávat malá kapela tyhle ty písničky. Chystáme také velký koncert na náměstí a řadu dalších věcí. Třetí sekce je věnována československému televiznímu seriálu, protože si myslím, že československý televizní seriál, jako byl třeba Návštěvníci, jako byla Arabela a řada dalších, Létající čestmi, to jsou všechno věci, které my všichni si velmi dobře pamatujeme z dětství a stále velmi dobře fungují. Takže tahle ta věc bude organizována vlastně ve společnosti s Českou televizí a připravujeme k ní také hezký doprovodný program. Bude to 9 seriálů, kdy každý den by měl být věnován jednomu z nich. Další sekce, čtvrtá, je věnována Otu Hoffmanovi, velmi výraznému a významnému a mezinárodně uznávanému scénáristovi, spisovateli a vlastně duchovnímu otci pana Tau, který se v letošním roce dožil 90 let a právě ve spolupráci s jeho synem, také Otto Hoffmanem, připravujeme jednak retrospektivu jeho filmu, připravujeme výstavu, v premiéře by měl být uveden také dokument režiséra Karla Smyčka o jeho životě. Připravujeme talk show s herci, kteří hráli ve filmech Otty Hoffmana, takže věřím, že to bude důstojná a hezká vzpomínka. A potom ta poslední sekce je věnována vlastně 120. výročí vůbec vzniku české kinematografie a vůbec prvních filmů, které natočil Jan Kříženecký a v roce 1898 je vlastně odpromítal a ukázal, jsou to velice krátké, třeba minutové filmečky a tuto minisekci připravujeme i s odborným výkladem právě s Národním filmovým archivem. 1. březen je už několik let spojený s vyhlášením soutěže Do práce na kole. Jde o týmovou soutěž pro všechny, kteří se rozhodnou v měsíci květnu pravidelně spolu s kolegy při cestě do práce nepoužívat žádné motorové prostředky. Dnešním dnem, 1. březnem, začala registrace účastníků do celostátní soutěže Do práce na kole. Cílem této soutěže je vlastně podpořit a motivovat co nejvíce lidí v tom, aby vyměnili auto a začali jezdit do práce na jízdním kole nebo jinou bezmotorovou dopravou, která je šetrná životnímu prostředí. Mohou se zapojit i ti, kteří do práce běhají nebo chodí pěšky. Letos i Otrokovice tuto soutěž podporují. I zaměstnanci úřadu se do soutěže zapojí a já doufám, že stejně jako v loni budeme jedni z nejlepších v rámci České republiky, protože výsledky za rok 2016 jsou pozitivní, kdy za Otrokovice se zapojilo 252 soutěžících. Společně jsme se Zlínem najeli něco přes 149 000 km. Každý účastník soutěže přitom najezdil během jednoho měsíce v průměru 390 km. Takže já za to moc krát děkuju. Jak jsme vás už informovali, na katastr Otrokovic, respektive Kvítkovic, se rozšířilo ochranné pásmo kvůli africkému moru prasat.
Proto jsme se zeptali také profesionálních hasičů, jak se do likvidace nalezených nakažených zvířat zapojují. Ta spolupráce s krajskou veterinární správou spočívá v tom, že buď krajská veterinární správa nebo myslivci, myslivské sdružení, případně občané nahlásí nález uhynulého divokého prasete, případně několik. Krajská veterinární správa následně zjistí, že její prostředky nestačí na to, aby to mrtvé prase těžké vytáhli z nedostupného terénu, kolikrát jsou to potoky, koryta, břeh, opravdu jsou, je to mezi stromy, nedá se tam dostat žádnou technikou. Proto výzvou ke spolupráci hasičský záchranný sbor, my tam vyjedeme s terénním technikou, s automobilem. Hasiči jsou vybaveni jednorázovými obleky a provádí kromě toho naložení, vytažení uhynulého kusu zvěře, jeho dopravení na nejbližší zpevněnou komunikaci, kde ji předáváme už krajské veterinární správě, potažmo kafilerní službě, která se již o tento kadáver postará, tak provádíme i dezinfekci místa toho nálezu. Otrokovický hřbitov se rozroste o další místa v kolumbáriu. Právě větší zájem o pietní uchování urence s popelněnými ostatky příbuzných přiměl vedení města k této investici. Nové kolumbárium by mělo vzniknout ještě letos. Proč kolumbárium? Je to proto, že v současné době máme starší i novější kolumbárium prakticky zaplněno a mezi lidmi je o hrobová místa v kolumbárium velký zájem. To dokládají i čísla, protože ročně pronajímáme zhruba 50 nových hrobových míst a z toho víc než polovinu tvoří právě místa v kolumbáriu. Až potom následují urnové, malé hrůbky a skutečně nejmenší zájem o klasické hroby nebo dvojhroby. To kolumbárium je naprojektováno v místě současného novějšího kolumbária v jeho východní části hřbitová. Bude na ně v podstatě plynule navazovat, bude i ve stejném architektonickém stylu. Ta celková kapacita je zhruba 650 nových míst, ovšem nebudem to stavět naráz, bude se stavět etapovitě. Ta první etapa, která je plánována v letošním roce, bude představovat přibližně 250 nových míst a finance se předpokládají ve výši zhruba 2,2 miliony korun. V současné době probíhá stavební řízení. Po ukončení stavebního řízení samozřejmě je nutné výběrové řízení pro výběr zhotovitele, takže předpokládáme, že zhruba v půlce roku by se mohlo začít stavět tak, aby do konce roku bylo kolumbárium hotovo. Venku sice panují tuhé mrazy, ale ani to nebrání pracovníkům zahradnictví technických služeb Otrokovice v rozšiřování zeleně ve městě. Letos tak vznikne zcela nový záhon za Otrokovickou besedou a u kostela dojde ke zvětšení stávající bylinkové zahrádky. Nejrůznější experimenty, se kterými oslovuje zahradnictví technických služeb obyvatele města, se staly již nedílnou součástí Otrokovic. Po úspěchu a ohlasech na bylinkovou zahrádku přišel na řadu další projekt, tentokrát zaměřený na subtropické rostliny. U besedy je vybudován nový záhon, záhon ve štěrku, který odpovídá moderním trendům. Je to záhon, který je víceméně je odolný vůči suchu, takže jsou tu rostliny, které odolávají suchu, batožitoušky a rostliny příbuzné batožitouškám a jsou to různé bylinky a tak dále. Ani tolik oblíbená bylinková zahrádka nepřijde zkrátka a dojde k jejímu dalšímu rozšíření. Před kostelem v té části klidné, ten park před kostelem, je vybudovaný bylinkový záhon už druhým rokem, takže během dubna se můžete přijít podívat, jak ten záhon roste, jak se připravuje na sklizeň bylin. A tak si obyvatelé města budou moci natrhat například čerstvou bazalku, tymián, oregano nebo dokonce exotický izop lékařský. To je pro dnešek všechno. Těším se na příště a také spolu s vámi na tolik očekávané jarní paprsky.